Dobré odpoledne, vítejte i dnes u webináře projektu SIPO. Zaměříme se na fyzikální pokusy. U dnešního webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, vítám lektorku Lenku Kramářovou. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobrý den. Vy působíte na gymnáziu Brno, učíte fyziku a účastníte se mnohých vzdělávacích aktivit napříč regiony. Zmíním třeba Elixír do škol. Dneska vysíláme opět živě, čeká nás spoustu pokusů, které předvedete online v praxi. Naštěstí teď nejsme doma, nebo v tuto chvíli ano, ale co se týká výuky, tak vaši žáci, studenti jsou v lavicích, pedagogové učí normálně, ale ty pokusy se budou hodit v podstatě v jakékoliv výuce, v jakémkoliv typu výuky. Pro koho jsou určeny, co nás dnes čeká? Udělejte takové trošku antré, prosím. Dobře, tak tady ty pokusy, které jsem si pro vás dneska nachystala, jsou určená pro distanční výuku, jsou určená pro prezenční výuku, jsou určená klidně jako frontální pokus, klidně jako skupinová výuka. V podstatě záleží na vás, jakým způsobem si ten pokus uchopíte, jestli to můžete s dětma dělat doma, dáte jim to jako dobrovolný domácí úkol, nebo jestli to bude jako projekt a tak dále. Já vám, jak to budeme postupně procházet ty pokusy, tak se budu pokoušet, to byla krásná věta, tak se budu pokoušet vám říkat, jakým způsobem jsem to ve výuce udělala já, nebo kam jsem to dala já, jakým způsobem prostě jsem to těm dětem nabídla a případně jakým způsobem by to šlo udělat a vy určitě najdete další možnosti využití. Čeká nás opravdu mnohé, tedy prosím o další úvod, již tentokrát v praxi a za Národní pedagogický institut České republiky projekt SIPO děkuji. Vidíme se po druhé. Ten první webinář, pokud byste se chtěli podívat na záznam, byl vysílán v listopadu a jmenoval se Fyzika na doma a nebo pokusy napříč ročníky. Tedy Lenka Kramářová po druhé. Díky moc, předávám slovo. Vítám vás všechny na dalším pokračování. Takže první oblast, o které bych tady ráda mluvila, je zvuk neboli akustika. Nebudu vykládat nějaké teoretické věci, byť teď zrovna jsem to, ano, se skluzem začala učit ve druhém ročníku. A první otázka, kterou jsem studentům položila, bylo to formou mentimetru, ale takovým tím tady nebudu zdržovat, protože kdybyste viděli, co všechno tady mám nachystaný, tak by na to určitě nedošla věc. Co všechno kmitá? I tímto způsobem se dá začít třeba tady tohleto téma a ty děcka na ten mentimetr fungují, reagují velice pozitivně, byť nejsou distanční výuce, tak jako jedou a vymýšlí nejrůznější věci, nejrůznější i kraviny. Ale já jsem tohleto teda nedělala teďka naposled pomocí mentimetru, ale dělala jsem to pomocí toho, že děcka házeli, co je napadá. A napadaly je krásné věci. Napadaly je krásné věci ve smyslu třeba, může to být i včelka? Já jsem říkala, jasně. Jo. Můžou to být i, já nevím, nakonec jsem z nich dostala i hlasivky a tak dále. Takže to určitě všichni víte. Teďka se pojďme podívat na to, co jsem tady připravila. Jaké další zdroje zvuku možná znáte, možná ne, možná je potřebujete jenom trošičku připomenout. V podstatě téměř všechny ty experimenty budete znát, ale možná někdy bude stačit jenom takovéto nakopnutí. A jo, teď to znám, to by bylo dobré použít nebo oprášit. Tak. Netuším, jaký je věkový průměr osazenstva, ale určitě znáte, my jsme si s tím hrávali, že jo, takové nějaké jogurtové telefonky. Dnešní děti to většinou neznají, že jo, ty znají mobily, ale takovéto věci neznají. Takže tohle je první věc, co by mohli zkusit, co byste mohli vyrobit. Bývají z toho překvapení samozřejmě mateřinkové děti, bývají z toho překvapení a vyjevení i studenti na gymnáziu. Tak, jakým způsobem to udělat, to je asi zřejmé. Já jenom bych tady ukázala detail, protože vám budu ukazovat jinou věc. Takže mohla bych tady vevnitř, jakým způsobem je to udělané. Je tam, když do toho šahnu, je tam kousek brčka, prosím vás, bez brčka se fyzikáři neobejdou, ale tady teda by mohl být i korálek, měla jsem po ruce brčko, přivázaný špagátek, dělaná dírka, do plastu se dírka dělá nejlíp nažaveným hřebíkem nebo špendlíkem. A tohleto, když byste na druhou stranu dali druhý telefon nebo druhý jogurt,
tak máte udělaný okamžitě telefon, že jo, funguje to jasně, jedno dítě do toho mluví, druhé poslouchá, přenos parádní. Dá se s tím udělat i telefonní ústředna, jo? Když tedy navážete uzlu, tak máte telefonní ústřednu a ty děti zabavíte na poměrně hodně dlouhou dobu. Tak, ten tady nemám, ale předpokládám, že ten princip je jasný, jenom připomenutí. To, co tady mám, to, co můžeme zkusit, je následující. Vypadá to stejně. A když teďka ten zvuk, to se pokusím vyloudit, no, budete trhaně škubat tím promázkem a zkusím, jestli se něco povede. V podstatě slyšíte takové kokrhání. A v okamžiku, když si vezmete kelímky, nádobky různého různé velikosti, tak ty zvuky různé, mám tady jeden model, v okamžiku, když by ty kelímky byly menší, slyšíte vyšší tón, v okamžiku, když vezmete kýbl a dáte tam ten provaz, tak je to hodně hluboký tón. No, to znamená, že si můžete v té třídě udělat takový zvěřinec. Zase dětskám i dospělákům se to strašně líbí. Jednoduchý experiment, který můžete vyrobit doma, který můžete dát najít do té školy, který můžete dát jako badatelskou výuku, který můžete dát jako skupinovou výuku a tak dále. Takže určitě vymyslíte spoustu možností. Já to teď budu odkládat, ať se nám to neplete. A další, předpokládám vteřinečku. Já jsem si to brčko dala jinam, protože jsem, mám je nachystaný na jiný experiment. Jak jsem říkala, že fyzikáři potřebují brčko, tak brčkovou píšťalku asi všichni znáte. Ten pokus tady dělat nebudu, protože mě nikdy nevychází. Děcka to rozvízdají, já ne. No. Ustřihnete, uděláte jazyček, požmouváte mezi zubama, hvízdnete do toho možná malinko starší ročníky, nechci říkat starší ročníky, protože bych to měla, mířila i do vlastních řad, a to přece nebudu, tak znají možná, že jsme takové pískali, já jsem to teda nikdy neuměla, na stébla třeba od pampelišky, nevím, jestli to znají dnešní děti, ale tady to brčková plištělka má velký úspěch, obzvlášť pokud se jim to povede, a což většinou se, jako oni to rozpískají, a v okamžiku, když potom udělají následující věc, pískají, já nepískám, oni pískají. A druhej jim stříhá, postupně samozřejmě ta nejdelší, potom nejkratší, délku té pištěly, tak se zvyšuje ten tón. Jak zkracujete délku té pištěly, tak se zvyšuje tón. No to je jako docela halo. No, tak jenom na připomenutí, to tady dělat nebudu. Vrátím si brčko a tě pak nehledám. Další. 200 lékařských špachtlí koupíte asi za 50-70 korun, aspoň teda to byla poslední cena, kde jsem to kupovala. A velice jednoduchou píšťalku, kterou mám vyzkoušeno, že zvládlo 4leté dítě vyrobit, až po ty druháky, tak na schvál, jestli to bude pískat nebo ne, pak se podíváme, jak se to vyrábí. Když to bude další nemladý, to se zkrátí. Když to bude kratší, stříhnete novej. Uděláte z toho sandvič. Omotáte gumičkama. Na jedné a na druhé straně. Dokonce se mi stalo, tohle to, jak jsem říkala, vyrábělo se mnou dítě, synovec, zhruba ty 4 roky měl, zvládl to v pohodě. Vyráběla jsem to s primánama, což je u nás jako 7. třída, a oni to teda ukázněně zvládli, nezapískal na to nikdo, až jsem dala pokyn, až zazvonil. Jo? Takže si odtroubili zvonění. Vydrželi to, fungovalo to fakt jako bezva. Tak, takže máme tohle. Všimla jsem si, že mám zápalky elixiru do škol. A je potřeba udělat tu štěrbinu trošičku širší. Můžete to udělat několika způsoby. Nejjednodušší je ten, co vám tady se pokusím ukázat, dát tam
buď to špejla, nebo kousky špejly, nebo zápalky, záleží, co máte po ruce a záleží, jak věříte dětem. Takže tam vsunu na jednu stranu k té gumičce sirku, vsunu na druhou stranu. Nemusíte řešit, jestli je ten kmitající papír jeden na jedné straně, druhý na druhé straně. A zkusíte do toho zafonět. Vidíte, že ta štěrbina je vyšší a to on byl vyšší. Tak. Jiný způsob, jak to můžete udělat tu štěrbinu, když nemáte po ruce sirky ani špejle, zkusím to jenom na té jedné straně, že vezmete gumičku, dáte ji dovnitř, obtočíte vevnitř, obtočíte venku a tím, že vlastně máte tu gumičku vevnitř, tak jste udělali tu štěrbinu i bez těch sirek. No, je to trošku manuálně náročnější pro ty děti, ale zvládnou to taky. Fungovat to funguje. No? Tak tímto způsobem můžete udělat špachtlovou píšťalku, která evidentně funguje, výroba je jednoduchá, výroba je nenáročná, levná. Zase mohou to děti dělat doma, mohou to dělat všichni, můžete jim to třeba jenom ukázat, můžete udělat i to, že jim to dáte do písemky, velice často dávám do písemky vysvětli předvedený pokus, takže jim ukážu tady tuto píšťalku, zkusím na ní zapískat a oni mají vysvětlit, jak to funguje. Když jsme u těch lékařských špachtlí, tak další experiment, který z těch lékařských špachtlí tady mám pro vás připravený, je charinga. Charinga je jeden z komunikačních nástrojů domorodých kmenů, kde to jsem se nestihla podívat, nebo jsem to stihla zapomenout. Ten tvar té charingy většinou bývá takový kosočtverec, ale viděla jsem kolegyně z Elixiru, to měla vyrobený tady z těch lékařských špachtlí, tak jsem to zkusila taky. A fungovat to funguje. Jo? Jedna z možností, jak to vyrobit, přilepit tam ten provázek, je, že to provrtáte. To jsem nedělala, protože vrtat o 11:30 v noci v paneláku, to jsem opravdu byla ohleduplná vůči sousedům. V okamžiku, když jsem tam dávala hřebíček, tak ta lékařská špachtla se velmi ráda štípe. Takže to taky nebyla nejlepší cesta. A potom tam provrtat ten provázek už se mi nepodařilo. Tak jsem udělala následující věc. Vzala jsem provázek, vzala jsem izolepu, 4x jsem to obmotala a drží to. Takže úplně nejjednodušší způsob, jak to vyrobit, je obmotat tu izolepu okolo té lékařské špachtle, nechat tam ten provázek a pak už stačí jenom zatočit tady tou charingou a poslouchat, jestli něco uslyšíme. Takže já se to pokusím. A ještě jednou. A v okamžiku, kdy změním délku toho provázku, změní se rychlost. Teď. No. A změní se výška toho tónu. Zase. Tohle to můžou dělat děti od mateřské školky, izolepu zvládnou, namalovat si tam nějaký obrázek, tady mám tu charingu nevyzdobenou, tak je určitě bude bavit si to nějakým způsobem vyzdobit. A je to překvapující, zase prosté slovo, ale čím větší hovadina, tím více to těm dětskám líbí. Takže to stejné funguje i opravdu na té střední škole. No, takže zase. Mě třeba děcka na konci školního roku říkali, že už se těší, až bude konec dalšího školního roku, protože zase budeme dělat nějaký hovadiny. No, takže fungovat, hovadiny fungujou. Tak, charinga. Když jsme u těch lékařských špachtlí, tak jsem našla ještě jeden experiment, který tady mám, a to je Juliusův vlnostroj. Ten Juliusův vlnostroj my kdysi vyráběli
Maturanti, opravdu v semináři maturanti mi tady tohleto vyráběli, protože my jsme měli Juliusův vlnostroj a měli jsme ho pověšený na, ještě na té klasické obrazovce, to znamená té CRT obrazovce. A tím, jak paní uklízečka tam utírala prach a mě to tam furt vyselo, furt jsem to nebyla schopna uklidit, tak i to občas spadlo a ty provázky se zamotaly a nový Juliusův monstroj byl poměrně hodně drahý, takže já jsem našla, že se dá udělat tady z těchto těch lékařských špatlí a maturanti v tom semináři fakt se s tím měřili a tímhletím způsobem ten Juliusův vlnostroj vyrobili. To znamená zase i z lepa naskládané tam lékařské špachtle a z druhé strany, aby to drželo, i z lepa přelepená. Tady, když si všimnete, tak na koncích, teda na jednom konci, ten druhý vám ukážu potom, je podložka, protože jsem tam Juliusův vlnostroj, nebo když ho používám, tak ho mám na stojanech, který je stojan. Můžete to zabrat? Tak ho tady na ten háček můžete zaháčkovat. Na druhé straně je taky. A když potom vychýlíte, ten Juliusův vlnostroj chvilku fungoval. Ještě jednou. Zkusím vychýlit. Samozřejmě není to profi. No. Ta vazba je tam příliš tuhá, velice rychle se to kmitání utlumí, ale fungovat to funguje. No. A na té druhé straně, když vidíte, tak jsem zkoušela tu píšťalku z těch lékařských špachtlí, už to tam zůstalo. Jo? Takže proto jsem vám ten konec neukázala hned. Mohla bych taky tvrdit, že je to dva v jednom. Tak a vzhledem k tomu, že to vlnění vlastně s tím zvukem souvisí, teď to nesundám, tak jsem ten Juliusův vlnostroj dovolila si přinést ukázat. A co se týče akustiky, těch jednoduchých experimentů, pokusů se zvukem, tak tím jsme to vyčerpali. Akustika můžu uklidit a můžeme se přesunout. Ne, nevyčerpali, dívejte se, jak to uklízím. Husí krk asi taky znáte všichni. Možná překvapte, zkuste si s tím zatočit nad hlavou. Další velmi jednoduchý a možná překvapivý zdroj zvuku. Zase proč? No, co se tam děje? Ten zvuk naráží na ty vroubky, rozkmitá se a vydává zvuk. Možná to zase znají děcka v okamžiku, když si vám nějakou flašku s pitím, fouká vítr a vhodně ji nakloní, tak rozkmitají sloupec vlastně toho vzduchu, který tam je, a vydává to zase tón. Takže jiné provedení téhož. A nebo možná nějaká plastová čarimba. Takže teď bych se teda posunula k dalším pokusům. A to jsou pokusy s magnetismem. Jestli uslyšíte nějakou ranu, tak je to, že já tady zakopnu o pomůcky, které vám budu postupně ukazovat. A magnetismus, magnety, první taková otázka, kde se děti všude s těmi magnety můžou setkat? Dobře, vyjmenují spoustu věcí, další zajímavý postřeh by mohlo být. Fajn, představte si, že nemůžete mít magnet, jak byste to nahradili? Oni vám budou jmenovat jako přilepení nějakých věcí na ledničku, magnetická tabule. Mohou jmenovat další věci, já nevím, třeba zip na kabelce nebo zapínání na kabelce a tak dále, a tak dále. A vymyslí většinou i nějaké jako nahrazení. Ale zjistí, že kolikrát je to jako docela složitý, to znamená, že ten magnetismus a ty magnety jsou výborná věc. Další otázka, která s tím souvisí, je fajn, a jaké látky jsou teda magnetické? Určitě vám řeknou, že kovy. Řeknu fajn. Teď třetíáci mi to říkají, teď teda ne, před půl rokem, jsem říkal kovy. Výborně. Z jakého kovu je ty trubky toho ústředního topení? Co to je?
Měď. Dobře. Vem si magnet. Můžeš to zkusit. Já tady mám trubku měděnou. Mám magnet. To jste viděli, že jsem ho lípl na ledničku. Na ledničku, ne na tabuli. No. Já nejsem doma, jsem ve škole. Vidíte, že, ta, že ten magnet opravdu nedrží. No. A pro ty děcka to bylo strašně překvapivé. Že zdaleka, když neřeknou kovy, že nejsou všechny kovy magnetická, tak je to pro ně překvapující. Další, co není magnetické a co by vám taky tvrdili, hliník. Já tady mám obal od, jak se to jmenuje, kalorimetru. Vidíte, že to opravdu držet nebude. No. Takže když tohle dětem ukážete, když to názorně vidí, když budete tvrdit, že ne, že jako, že kovy přece jako nejsou magnetická, tak jako, tak ona si zase něco vykládá. No, ale pokud, když to vyzkouší vlastníma rukama a zjistí, že to nefunguje, tak vám možná uvěří spíš. Tak. Takže zdaleka ne všechny kovy jsou magnetická. Tak já to budu potom potřebovat dál. Další velký problém, magnetické přemýšlení, kam to mám dát, abych to nestratila a přitom s tím neudělala briku. Tak. Jak to magnetické pole vypadá? Co jsou to magnetické indukční čáry? Jak si je můžeme zviditelnit? Tak a to, co vám tady ukážu, je dobrovolný domácí úkol, který na gymnáziu v těch nižších stupních, kde tam zadávám, aby si mohli vylepšit známku. Mají dobrovolné domácí úkoly a jeden z nich bylo zkus vymodelovat magnetické pole okolo nějakého magnetu. To bylo všechno. Oni používali nejrůznější zdroje. Tady mají, jestli to dobře vošahávám, nějaký polystyren nebo možná nějakou hubku, nevím, oblepenou papírem, naznačený severní pól a magnetické indukční čáry, včetně její orientace. Takových modelů se mně sejde víc, jo, takže další ukazovat nebudu. Co jsem byla překvapená, loni, letos mám sekundu, tam jsme to nedělali, tak poprvé jsem viděla model magnetických indukčních čár okolo permanentního podkovovitého magnetu. Nevím, jestli to bude vidět, ale z té druhé strany jsou velice slabě. Ono to bylo vidět i tady, pardon. Jo? Magnetické indukční čáry, že to dítě si vyhrálo s tím, že je tam jako domalovalo. Tady už mi teda jedna magnetická indukční čára upadla. Podkovovitý magnet. A možná, když jste viděli ten vlnostroj, tenhle ten model mi dělala jedna studentka, už je vidět, že teda je použitý a hojně používaný model magnetických indukčních čar okolo nějaké koule. Chtěla tím asi znázornit model Země. Samozřejmě ten model Země takhle nevypadá. Můžeme si představit, že uvnitř je v podstatě nějaký tyčový magnet. Není to, že by bylo to jedna půlkoule a druhá půlkoule. Ale dávejte si pozor na to, jak děti malují ty magnetické indukční čáry. A dávejte pozor na to, odkud třeba stahují ty obrázky. Já když dětskám dávám za domácí úlohu, nebo za domácí úlohu v hodině, namalujte mi magnetické indukční čáry okolo Země. A většinou, jak ty děcka už jsou jako navyklí, tak nemají problém jít k té tabuli, vzít se tady fixy a začít to malovat. No. Tak někteří namalují teda tu zemskou osu. A teďka podle toho, jak jsou precizní nebo neprecizní, tak malují ty magnetické induční čáry. Takže to namalují třeba takto. No. Dobře. Nekomentuju, takhle se mi tady sejde mraky obrázku. Někteří je orientují, někteří je neorientují, to je jedno. No. Dávejte si pozor na to a velmi, velmi, velmi často na internetu, když budete hledat obrázek magnetických indukčních čár okolo Země, tak ty magnetické indukční čáry jim vychází na těch obrázcích a děti to malují, tak vychází z jednoho bodu, což je samozřejmě špatně. No? Takže velmi častá miskoncepce, na kterou jsem si teďka vzpomněla,
je v tom, že namluví, že ty magnetické indukční čáry vychází z jednoho bodu, anebo dokonce namluví, že se protínají. Tak jsem tady jednu naznačil. Dokonce, no radši to nebudu říkat, nebudu pomlouvat kolegy z pedagogické fakulty brněnské, ale dcera jako studuje v prváku a tam tady tohle to měli v učebních materiálech takhle namalované. Tak, jak to zviditelnit? Tady jsem udělala následující věc. Vevnitř je zkumavka. V té zkumavce jsou neodymové magnety. Je jich tam poměrně hodně, abych z toho udělala tyčový magnet. Zkumavka je nahoře zašpuntovaná a vevnitř je nalitý co nejlevnější, pochopitelně, dětský olejček. Tohle to mi žádné dítě nedělalo, tohle to jsem vyráběla já, tohle to žádné dítě nenapadlo, ale pak si možná vzpomenu, co mě jedna studentka vyráběla. Nasypané jsou tam železné byliny a je tady vlastně 3D vidět aspoň trošku model magnetických indukčních čár. Protože představit si, jak vypadá ten 3D model, když jim to malujeme nebo ukazujeme 2D, je poměrně složitý, pokud jim to nenecháte vymodelovat za domácí úlohu, dobrovolnou. Ale tak to nedělají všichni. A tohle to je další možnost, že jim to dáte takhle tu zkumavku dovnitř a nasypete dovnitř byliny a oni opravdu mají tenhle ten tvar. Co jsem chtěla říct? Jedna studentka mi dokonce vyráběla takzvaný ferrofluid, což je ferromagnetická kapalina. Tak první věc, jako ty děcka, některý zarazí, některé musí dokopat k tomu, protože říkáte, že magnetismus je vlastně vlastností pevných látek. A jak teda může vzniknout jako ferromagnetická kapalina? Co to je? Jo? Tak buď to jako to někoho zarazí a začne nad tím přemýšlet, nebo někoho to zarazí, vznese dotaz, nebo rozpoutá diskuzi a ty děcka vlastně přijdou na to, že ta ferromagnetická kapalina není nic jiného, než udělaná nějaká viskózní kapalina, mastná, a v tom rozptýlené drobunké kousky těch pilin anebo nějaký tuner z tiskárny. A nebo se dá samozřejmě koupit, k tomu se ještě potom vrátím. V okamžiku, když vemete ten tuner z té tiskárny, nasypete do toho kleje, tak to docela pěkně funguje, ale ne dlouho a je od toho člověk jako hodně špinavý. Ale jedna studentka mi to opravdu jako vyrobila, já jsem to brzy vyhodila, protože teda jako to nebylo úplně dobrý. Ferromagnetická kapalina se dá koupit a když jsme u toho, tak možná znáte firmu Neomag. Nerada bych dělala někomu nebo nějak reklamu, ale je to prostě firma, kde se dá koupit mraky těch magnetů nejrůznějšího tvaru, nejrůznější síly, nejrůznějších orientace těch polů. Klasické feritové magnety, dají se tam koupit i ty neodymové magnety. Takže neberte to jako reklamu, ale spíš jako doporučení, kde opravdu to funguje. No? A teď nevím proč. Jo, tam se dá koupit i ta ferromagnetická kapalina, ale pár mililitrů té ferromagnetické kapaliny stojí tak 200, 300, 500 a tak dále. Je to hodně drahý. Já teda ve škole mám tu ferromagnetickou kapalinu hrozně blbě, aspoň mě se slívá zase naspět, takže jako brzy se vyčerpá. To je jedna věc. A druhá věc, když ji necháte třeba, já jsem ji měla v Petriho misce, tak ona se vám vypaří, takže to taky není řešení tam nechat, aby tam zůstala s tím, že ho takhle necháte, použijete, já nevím, pro další třídlo za půl roku, za rok, až to budete probírat, tak to ne. Jo? A co bych chtěla upozornit, co se mi teda bohužel stalo, když tam máte tu ferromagnetickou kapalinu a vložíte pod to magnet, tak to, co vám vzniká, je nádherné jako pole, ty útvary, které vznikají, pokud jste viděli nějaká videa. Tady bych se aj přimlouvala za to, že je lepší to těm dětem ukázat na videu, než ve skutečnosti, protože je to opravdu hodně mastný. Tady já nebudu úplně malovat, prostě vzniká takový nějaký ježek. Nedělejte to, že byste vzali druhý magnet, nějaký neodymový. Oni jsou potvory strašně silný, takže oni se vám, já jsem to udělala, jo, mluvím z vlastní zkušenosti, co nedělejte.
Já jsem chtěla prostě vymodelovat tvar těch magnetických indukčních čar, aby to viděli. Vzala jsem ten druhý magnet. To se nedá říct jinak. Magnety se zcokly. Ferromagnetická látka vystřikla. Já jsem se lekla, takže jsem tomu ještě pomohla. A polila jsem celou laboratoř fyziky. Uklízela jsem to, pak naštěstí jsem měla hodinu volna, takže jsem to pak celou tu hodinu volna uklízela. Jedné slečně jsem zničila rifle. No, zničila, oni se to naštěstí dalo jako vyprat, jo, když jako to potom zkusila nějakým odmašťovačem, nějakým jarem a tak dále, tak to šlo, jo, šlo to vyprat, dostala čokoládu, ale strašně jsem se styděla, jo, takže nedělejte to. Jak jinak to můžete namodelovat? Není to ono, jo, není to ono, to jako přiznávám, ale můžete to udělat následujícím způsobem. Zase, mám tam trošku toho dětského olejčku, mám tam železné piliny a v okamžiku, kdy k tomu přiblížím ten magnet, možná kdybych vzala dva, budete vidět líp, ale je to takhle vidět aspoň trošku, fajn, kameraman kývá, že dobrý, takže tady je vidět trošku ten tvar těch magnetických indukčních čar, zase jak to vypadá. Další možnost, jak to můžete udělat, je následující. Vezmete hřebíčky, železné piliny úplně není to nejlepší. Já to nebudu asi dělat, protože se mi to nechce uklízet a padly mě oči na hodinky. A to co? Vysypete ty hřebíčky, přiložíte tam ten magnet. Když se podíváte, jak vypadají ty magnetické indukční čáry, tak to jako úplně božsky drží. Ano, víte, děcka jako si s tím hrozně rádi hrají, to matlou a tak dále. A když si s tím budete hrát, tak když se podíváte tady na ty dva hřebíčky, tak to tam můžete takhle naskládat a ukázat, že mezi těmi póly toho magnetu podkovovitého, nemusím chodit do posilovny, tak mě vlastně vzniká homogenní a magnetické pole. To jsou zvědavé, jestli to udržím až do konce. Jo. Poslední, ani to dáš. Ne. No. Toto mě napadlo až teďka, že bych to mohla vám ukázat. Takže to, jo, podařilo se. No, takže vidíte, že se s tím dá hrát a vidíte tady vlastně, jak vypadají ty magnetické indukční čáry. Tak je to s dovolením dám pryč. Pojďme se posunout kousek dál. Zase dobrovolný domácí úkol, tento je z letoška, že děti měly... Magnety mají jedno nebezpečí, že se vám všude přichytávají a občas odpadají a tak dále. K tomu odpadají se ještě možná stihnu dostat. Tak. Takže měli vyrobit nějakou magnetickou hračku. Jeden chlapeček vyrobil tady tenhle ten... rybník s rybičkama. Jak to funguje, jasné. Takže si s tím pohrál. Rybičky jsou docela pěkný, rybník už má něco horší, ale jako jedna hračka. Další, to už je trošičku starší. A podle toho, jako to preciznost provedení je výborná, trvanlivost je trošku horší. Protože je vám jasný, že když ty děti dělají tady tyhle ty dobrovolné domácí úkoly, někde to musíte schovávat a ta škola není nafochovací. No, tak tohle to trochu můžu teďka oddělat. Oni mě dělali magnetické divadlo. Tohle to, jako to nejhezčí už nepřežilo. No. To bylo jako hodně veliký a to v té skříni to jako nepřežilo, takže tady máte magnetické divadlo s loutkama. Hledá se mimo. Jak je to zezadu, vidíte? Papundekl, špejle a kvantum izolety. No. Tady někteří studenti si hráli i s tím, tady vám to ukážu jenom zezadu,
Že si prostě hráli s takovýma vychytávkama, vymazlený měli, kam uchytit tu špejli, aby to teda jako fakt vypadalo. No? Takže další model divadelka. Zepředu teda opona a tak dál. Tak. Takže to je další hračka, co ty děti dělali. Zase další dobrovolný domácí úkon. Tohle to, co vám teďka ukážu, to se mi strašně líbilo, levitující tuška, to nedělali děcka, i když to tak vypadá, a to jsem dělala já. No. Takže 6 magnetů, tuška, trpělivost. Pánové viděli, že to fungovalo. Že? Já mám blbě ještě tu ruku. Že? Teď. Takže levitující tuška. Tohle to se dětskám taky samozřejmě líbí a daleko lepší je, ale tohle, když jsme to vyráběli, tak jsem dostala, no, jsme dostali tady tu jednobarevnou tušku, ještě by bylo hezčí už tu tušku použít barevnou, aby když se otáčí, já to radši otáčet nebudu, a když se otáčí, tak aby to bylo ještě ten barevný nebo ten, jako ten zrakový věm, tak to by mohlo být ještě hezčí. No? Takže udělat takovou tu levitující tušku je taky výborný. Kdybyste chtěli dělat zase magnety, doporučuji prvé koupit magnety, a pak jít s tím magnetem do papírnictví a zkoušet, která tuška na to funguje, no? Která nejlíp drží. Měl by ten magnet na té tušce držet opravdu jako na fest. V okamžiku, kdy nebude držet na fest, tak potřebujete trošku vůle, když potřebujete ten magnet zaprvé na tu tušku narazit a potřebujete upravit tu polohu tak, aby to bylo vzhledem k těm magnetům. Tak když to není na fest, tak si můžete poradit, buď to můžete trošku směrkovým papírem obrousit tu tušku, anebo naopak izolepou zase oblepit, tím ten průměr zvětšit, aby to drželo. Myslím, že závěr, ale já tady mám ještě 2-3 sady experimentů, tak já nevím, co s tím děláme. Asi vidíte tady tenhle ten spinner. No, tento spinner, to zase byla obrovská moda. Teď už to tak obrovská moda není, můžete ho sehnat poměrně levný, nebo to zabavíte studentům, anebo oni vám to pak rádi dají, protože jak z toho vyrostou, tak to na nic nepotřebují. Nám fyzikářům se hodí každá věc. Jo? Chtěla jsem říct, hodí každá hovadina, ale nebudu úplně zprostá. Takže když máte tady tenhle ten spinner, tak první, co je velmi, velmi překvapivý pro tu děcka, a to určitě taky znáte, když vezmete trubku. Teďka prosím vás, mám menší průměr toho neodymového magnetu, o dost menší, než jsem měla někde nachystaný, tak snad to bude fungovat. Že je nemagnetická, to jsme zkoušeli před chvilkou. V okamžiku, kdy prohodíte ten neodymový magnet tou trubku, tak by měl propadnout. No, za chviličku by mělo být dole. Nebudu házet tukem, ale v okamžiku, když bych tady měla něco nějaký polystyrén, nebo bych to chytala tam třeba rohadru, tak volným pádem za jak dlouho spadne, že už byste z toho měli početní úlohu. Udělám to teďka tou trubkou, hodím tam magnet tou trubkou, musím se soustředit, nevím, jak dlouho poletí, protože je menšího průměru o dost, takže třeba mě nespadne, jestli jo, tak se nalekněte. No, letěl docela rychle. V okamžiku, když by ten průměr toho neodymového magnetu byl téměř stejný, jako je průměr té trubky. Já jsem všechny magnety odnesla, aby mě tady nedělali brikuly, kromě těchto, a ty nechci sundat, protože by mě to zase dělalo problém to dostat naspět. Tak v okamžiku, když tak já to udělám potom, kdyby ten průměr toho magnetu byl větší, než to jsem zvolila já, a byl srovnatelný víc s průměrem té trubky, tak opravdu padá hodně dlouho, což je věc, která je pro ty děti velmi překvapivá a zase mají vysvětlovat, proč. Tím jsem se dostala k výřivým proudům a pár experimentů s těmi výřivými proudy ještě. Tak. Jeden. Tady usunutý. Mám kivadlo.
že ona funguje, jasný, že to bude nějaký hliník. A zkusím ho vychýlit to kyvadlo o nějaký úhel. OK. V okamžiku, kdy tam dám tu hliníkovou podložku, tak vidíte, že velice rychle se tam pohyb utlumí. Můžete jim dětem ukázat ten experiment a potom řešit, fajn, děcka, a kde se tady tohleto využívá? Kde se s tím setkáte? K čemu to je? Tady tohleto, že máte fyzikální pomůcku, to je moc hezky, ale k čemu to je? K čemu to lidé používají v praxi? Většinou se dozvíte. No? Elektroměr, že tímhle tím způsobem je vlastně bržděný. Brzdy tramvají, už jsem vám řekla šalin, no, nevím, jestli by mě republika rozuměla, i když to je tak známé slovo, že asi ano. No? Takže brzdy v šalině, brzdy v trolejbusích, tam, v trolejbusích, trolejbusech, nevím. No? No to je jedno, rozumíme si. Tak tam se používají tady tyhle ty indukční brzdy. Já ten pokus tady mám naopak, ono se dají ukázat i princip těch indukčních brzd, ale já tam mám naopak. Mám tady ten spinner. Ty ložiska tam mají velmi kvalitní. V okamžiku, ale kdy vemu ten spinner a položím ho na hliníkovou nádobu a roztočím, vidíte, že ta doba, jak dlouho se točí, teď jsem do toho vzduchla mění. Spinner na hliníkové nádobě. A jak dlouho se spinner, když se do toho pokusím duchnout zhruba stejně, točí na plastu, tak je opravdu diametrálně jiná. Mírivé proudy a už jsme u toho, že se můžeme s těmi dětmi bavit o tom, kde se to využívá. Mám někde, ale protože to není věc, kterou si dětka můžou se podívat doma, tak jsem to sem vůbec natáhla. Mám někde vnitřek indukčního sporáku, jak to vypadá, jak vypadá ta spirála a tak dále. No? Takže to je věc zase, kterou můžou děcka vyzkoušet doma. Spinner doma mají, magnety většinou taky a pokusy na světě. Já zkusím jeden ten magnet teda sundat. Vidíte, že průměr je větší. A jakým způsobem, jak dlouho to bude trvat teďka. Takže jdeme na to. Může? Vidíte, že doba, za jak dlouho ten magnet propadl trubkou, se opravdu zvětšila. Stalo by možná za to i tu dobu změřit. Tak. Vidím. A co mám tady, a což by mě přišlo škoda vám neukázat, jsou další využití vlastně magnetu, dostávám se kousíček dál, k elektromagnetu. To, co mám tady schovaný za katedrou, jsou modely, jak se ten elektromagnet dá využít v dětské hračce. Tohle to, co vám teďka za chvilku ukážu, děcka měly jako dobrovolný domácí úkol taky, ale půlroční projekt. Byl víc hodnocený, já jim dávám nějaké body navíc za tohleto, takže těch bodů, které za to mohli získat, bylo víc, ale byl to v podstatě půlroční projekt. Takže já vám ukážu pár výsledků jejich práce. Akorát bych se chtěla omluvit, že ne všechno už funguje, protože to třeba bylo zavřené ve vitrině, což o to, ale ty baterky už se vymlátily. No? Takže ne všechno funguje. Tady je třeba autíčko, elektromotor, baterka už nefunguje a v okamžiku, nebo ne úplně dobře, funguje, ale už se to moc nepohybuje, jako jde i o to tření a tak dále. No? Takže elektromotor, spínač, baterka a zpětky, vidíte, že plašitku je stejně jako já, nevím, kde to vzali, tak mají vrtulku. Takže zkusím pustit autíčko. Vrtulka se točí, ale autíčko už teda jako moc nejede. Pardon. No, už se mu moc nechce, přece nám to tření jako už je veliký. Nebo je veliký a ta reakce tady je menší.
jeden model. Další, já vám ukážu prvé ještě nefunkční, sice nádherný, ale nefunkční, a pak bych vám ukázala jeden funkční. Děcka měli, tohle to dělali deváťáci, jenom pro představu. K tomu dodat i fotodokumentaci, jak to dělali a nějaké postupy a podobně. Tohle to je teda slečna, která byla, protože teďka právě měli poslední zvonění, jedna z těch nejpreciznějších. No? Takže zdaleka ne všichni studenti jsou teda schopni tady tohleto dodat. No? Ale tuhle tu práci považuji za práci, která není hodná deváťačky, to je hodný maturanta. Co udělala? Možná jste si stihli všimnout, nevím. Udělala model helikoptéry. Tady je ten elektromotor. A v okamžiku, když jsem to pustila, nebo ona to pustila, teď už teda bohužel ne, vidíte, že nic. Tak v okamžiku, když to pustila, tak se otáčela ta zadní vrtulka. Ta je tady na té osičce, takže se otáčela tahle vrtulka. A otáčela se i ta vrchní vrtulka, no, co je tady nahoře. Vrtulník nebo helikoptéra nelítala, to ne, to zase jako tak dobrá nebyla, nelítala. Ale mě fascinuje to, jak ta holka fakt jako si s tím dala práci a vymazlila to do detailů, včetně helioportu. A nevím, jestli bude vidět, tady okolo, už to nesvítí, ale tady okolo má LED diody, aby měla zvýrazněnou přistávací plochu. Takže pokusy na doma, dělala to doma. Další využití, že jo, lékařských špachtlí, čeho jsem si všimla až teď. Poslední, který teda funguje. Vidíte, tohleto jsou děcka ze stejné třídy, že každý to pojal po svém a vymyslel něco jiného. Tady, když se podíváte, tak ten elektromotor, tohoto je šlehač na mlíko, koupený v IKEA. A tohleto je nejlevnější elektromotor, který jsem sehnala. 27 korun. Jinak se na mě dívali jak na blázna, že takový elektromotory to tady nemají, že to nikdo nechce a že to stojí, já nevím, na objednávku 80 korun a podobně. Když zajdete do IKEA, 27 korun, pravda před těmi 6 lety to stálo, ale jako levnější neseženete. Sranda byla, když jsem ji kupovala za raz 80. No. Takže tady slečna udělala kolotoč, schůdky, origami, potvory, které se tam točí a měly by se točit ještě teda na začátku toho našeho přenosu, když jsem tomu trošku pomohla, pojď, tak se ten kolotoč opravdu otáčí. Takže takto. Mě fascinuje, jak ty děcka si vyhrály s těmi detaily. Když si všimnete, já to zastavím. Když si všimnete, tak barvičkově to ladí. Žlutá, žlutý korálek, žlutý králíček, zelená, zelený korálek, zelený dinosaurus, nebo co to je. No, takže prostě tak, já bych to v životě neudělala. Tak já nevím, co teď. Je 6 hodin na 5 minut, hodina uplynula, to je tak ještě na další hodinu, tak já nevím. Pánové, poraďte. O kousek později, to je pravda, o kousek díl, vidíte. Tak já bych teda ještě jednu sadu ukázala. Asi ne všechno, protože by nás tady jako zavřou ve škole, zakódují a nemuselo by to dopadnout, ještě by tady přijeli policajti na nás. Tak já nevím. Chtějí ještě, děkuji. Jo, chtějí ještě, výborně, to mě těší. Tak jo, tak já to vám trošičku z rychlíku, něco vyrábět nebudu. A ukážu vám jenom něco. Jo? Takže to, co se je tady, vlastně ta předposlední sada, protože tady mám tak schovanou ještě jednu, tak předposlední sada byla na hostotu. Jo? Tak já vám jenom ty experimenty ukážu a už to bude na vás, abyste si vysvětlili sami, ať máte nějaký domácí úkol. Že jo? No? Do příště už nebude. No? Takže příště se mě na tom už můžete
Víte co? Jo? Tak já nevím, kdo mám začít. Dobře, tak já začnu takto. Karteziánka. Karteziánka. Flašky se kupují ne podle toho, co je uvnitř, ale jaký to má tvar. Nejjednoduššího karteziánka, nejjednoduššího řeknu pak. No. Karteziánka, který ho asi všichni znáte, vezmete brčko, ohnete ho v kloubu. Další věc, na co prostě fyzikář ta brčka potřebuje, toto s papírem neuděláte. Ustřihne, zatíží kancelářskou svorkou, strčí dovnitř, karteziánek funguje, bezpečně funguje. No. Takže karteziánek z brčka, nebudu vyrábět. Karteziánek z gumové rukavice. Tam máte gumovou rukavici, zkusím najít nůžky. Na mě nemusíte, ale mě přiběhnu naspět. Jo? Takže vezmete gumovou rukavici, ustřihněte další. Teda nůžky. Jsem s nima dneska stříhala plech. Jo? Takže upižlejte jeden z těch prstů. Vezmete kroužek na klíče, strčíte dovnitř. Když by vám to náhodou ten kroužek z prstu vypadával, tak ho tam dáte o 90 stupňů na štorc. Vypadávat nebude. Můžete na ten prst namalovat ksichtika. My jsme tam měli duchy, to se nabízí, takže to dělali třeba paní učitelky, to dělali jako halloweenský. Nevím, jak moc to bude dobře fungovat. Dobrý, já jsem se jenom lekla. Doporučuji, než karteziánka strčíte do nádoby, do které chcete, aby zůstal. Doporučuji vyzkoušet někde bokem, kde se daleko líp loví. Tohle to by mohlo fungovat. Takže máte karteziánka, strčíte. Flašky, já jsem ji tady měla kvůli něčemu jinému, kvůli čemu ukážu hned. Dáte jí plnou vody, aby tam byla co nejmenší vzduchová mezera. Kapalina je téměř nestlačitelná, ale je tam ten vzduch. A další vysvětlení vy sami, není na to čas. Pojď. Ta vzduchová mezera byla moc veliká. Čepička čučela moc. Ale víte, co chci ukázat, že jo, tak uvidíme, jestli se to podaří. Jo, čepička je menší. Držte mi pěsti. No, takže karteziánek opravdu zase spolehlivě funguje. Ten duch tam vypadá výborně. Teď teda je to takový jako duch bez obličeje, ale vy určitě máte fantazii. No? Takže to je další model karteziánka. Další nejjednodušší, který mám teďka ve svém arzenálu úplně čerstvě, je karteziánek. Znovu byl problém to sehnat, jo? Pak jsem netušila, jak se říká, pod svícnem je největší tma, tak paní kuchařky je teďka měli, protože u nás bylo teďka o víkendu celostátní kolo Gymnázia Kantan, což je přehlídka, soutěžní přehlídka uměleckých sborů. A prý tam měli párek rohlíku, měli tam takhle kečup, měli tam takhle hořčici. No a to je přesně to, co na toho karteziánka můžeme využít. Ještě chudák jeden student, on pracuje v kapcečku, zapomněl na to, tak jeho sestra balila ještě domů, balila semka do školy, aby mi to donesla. Jsem říkala, že to potřebuju dnes, zítra už je pozdě, dnes. No? Tak mě říkala, ale manažerka kapcečka chce vědět, co za pokus jste s tím dělala. No bohužel teda tohle to zrovna používat nemůžu, protože jsem si myslela, že to bude úzký. Úzký to není. Omlouvám se kapcečku, ale použiju buď to. Tadla bude vidět líp, jo? Takže použiju kečup. Nic jiného neudělám, než kečup ponořím do té láhve. Vidíte, že plave, je tam kus toho vzduchu. Zamřu. Už plave i škola. Aby zmáčknu. Já si
na provedení úplně nejjednodušší model karteziánka. Takže až půjdete někde do hospůdky a oni tam budou mít ketchup a budou vám tady tohleto nabízet, tak neodmítejte. Všecko se hodí do té fyziky. I ketchup, který normálně nepoužívám, nejím. Takže vidíte, že tamhle tam karteziánek funguje taky bezvadně. Když jsme měli té hustoty, další věc, Coca-Cola. Co překvapivý. Hodím tam obě dvě ty Coca-Coly. Jedna se ponoří víc, jedna se ponoří méně. Coca-Cola Light a obyčejná Coca-Cola. A když mácháte ty Coca-Coly zase, už nechám vysvětlení na nás, a když mácháte ty Coca-Coly v akvárku, tak je tam vidět i teda ta optika, ten lom, že jo? Ale o tom fakt dneska už nebudeme mluvit. Tak, další experiment, který byste s tou hustotou, protože hustota Archimedů zákona, já nevím co, tak to děcka nesnáší. Nauč plastelinu plavat. Vezmete plastelinu, hodíte ji dolů, no tak co ta plastelina udělá? Spadne, že jo? A naučte plastelinu plavat. Děcka velice brzy přijdou na to, že budou muset z plasteliny vyrobit lodičku. Zase vyzkoušeno, tohleto, tenhle ten experiment, to mám tady zavazí, vyzkoušeno s dětskama mateřince, vyzkoušeno s prvákama na konci školního roku, ty z toho byly na prášky. A já jsem jim říkal, fajn, udělejte teda plastelinu, teda lodičku. Neřekla jsem, jakého tvaru, tak já mám už mililojzo bedně díru. Uvidíme, jestli mě to bude plavat, jo? Já bych se jako konstruktor opravdu nemůžila. A oni měli za úkol teda naučit zaprvé tu plastelinu plavat. Tak já bych prohrála. Jo? Je to jenom jako. Jo? Takže lodička plave a potom jsem jim dala kancelářský svorky, pro ně nepůjdu, a měli udělat tvrdé lodičky tak, aby unesla co největší náklad. Pokud byste to dělali a už jste nespěchali tak, jak já, dali těm dětem pro mě poměrně dost času, tak ty děcka si pro mě mají typovat, kolik těch kancelářských svorek to unese. Typují většinou tak 3, 5, 15, což normální 15, 60. No, 60. Takže jsme tady měli soutěž, ty děcka na konci školního roku, oni přišli s tím jako, a co za to? Já jsem říkal, měla jsem tam naštěstí, takže jsem dostala tu čokoládu. Fakt 60, já nevím, nechci kecat, 63, 65 je kancelářských svorek, mu pravdu plavalo. Takže pokud to budete dělat s celou třídou, budete mít šikovný děcka, nebudou tam taková lamry, jak jsou já, tak připravte si poměrně hodně těch kancelářských svorek. Další pokus, který teda nemám vyzkoušený, teda mám vyzkoušený, ale na konkrétních věcech, které tady teďka mám k dispozici. Archimedův zákon, co se s ním dá udělat. Předpokládám, že všichni poznáváte. Kousek uzeného masa, mezi náma výborná, udělal kolega. Co se stane? Ten stejný kolega udělal pepřové párečky. Takže se podíváme, kolik tam má tuku. Nevím, toto jsem neskoušel. Nikdy jsem netopila jeho párky v akvárku. Jsou poctivý, jo? Jsou poctivý. Většinou, když vám máte špekáček, tak ten vám teda jako bude znášet tady nahoře. Jo? Mě to tak ještě asociuje. Ne, já hubnu, já fakt nejím jako to sladky. Tak se podívej do záchodové místě, jo? Jo? Takže co ty exkrementy dělají? Jo? Takže poctivé párečky. No? Další věc, co tam můžete házet, je potom nejrůznější ovoce. Co myslíte? Ano, bude plavat nebo ne? Tady bych samozřejmě potřeboval víc času, mohli bychom se dívat, jak hlasujete a tak dál. Takže banán. Sami pro sebe, jo? Zkuste si odpovědět, co ten banán udělá. Hážu.
Tohle, když jsem viděla, tak mě to teda hodně překvapilo. Netušila jsem, že banán plave. Co dělají hrozně? Prosím vás, mám data ovoce v Lidlu tady, které vás napadne, nebo které tam mají, nakoupit ovoce, donesete do hodiny a hážete do okvárka ovoce. Proč? Jabko. Co udělá? Bacha, jak tedy jabko? Ještě tady mám mandarinku. Mandarinka. Tak jenom šešulku. Co se stane a proč? Já to jenom ukážu, ale vy si odpovíte. Co se stane a proč, když tu mandarinku oloupu? Oloupu mandarinku. Hodím ji dovnitř. A zase, tohle to se dá zadat i jako projekt. Dá se to zadat jako domácí úloha, že mají vyzkoumat děti, které ovoce, které doma najdou, plave, které ne. Mají vysvětlit, proč. Dá se to udělat demonstračně, dá se to udělat zase formou domácí úlohy, dá se to udělat formou písemky. Takže ta mandarinka krásně šla ke dnu. Někdy se jí tak moc nechce, no? Ale tato ta teda šla ke dnu krásně. Tak. Co se týče Archimedova zákona, skoro všechno, nebo to, co jsem měla připravené, jenom jsem odmihla vyhodit ty slupky. A úplně poslední, což bylo zase domácí úkol, tak měli děti, na elektřinu jsem tady měla připravených, nebo namyšlených víc, ale nakonec mám připravená jenom jedno. A možná dobře, že tak, protože bych to stejně nestihla. Měli vyrobit, a to bych teda nerada jako zničila, takže dejte chviličku, prosím vás, než to tady, anebo víte co, já se posunu do sucha, no, takže já to udělám naopak. Ale ne, to jedno, ne, všude mokré. Experimenty s vodou se nejlépe dělají v létě venku, že jo. No? Tady potom budu potřebovat ty fotky, jo, kdybych vás mohla poprosit. Měli udělat lepřání. Tohleto lepřáníčka jsou dělaná před Vánocema. Ty nejhezčí tady nemám, protože ty nejhezčí si děcka nechali. Je to udělané z takovéto pásky měděná, nebo já to rozdělám. Nebo existuje i v levnější verzi, existuje nějaká kominická páska, taková by vás střídla, takže taková to je kupovaný v GMPu. Potom potřebujete LED diodu, doporučuju, existují nejlevnější diody, doporučuju nejlevnější, ale buď to jsou kulaté s kulatou čepičkou, anebo jsou s placatou čepičkou. Doporučuju s placatou čepičkou. A co je nejdražší, je, to mě teda úplně šoklo, je knoflíková baterie 3V. No, tak to teda jako, ta cena byla jako hodně vysoká a já jsem je zapomněla doma, takže jsem to kupovala někde po cestě. Vyráběli jsme to právě na jednom setkání elixíru, teda respektive na více setkání elixíru, kecám. A tak jsem je nutně potřebovala a jednu jsem kupovala snad za 80 korun a to jsem vzala ty levnější, to prostě to bylo drsný. Jsem fakt jako nevěřila, ale věděla jsem, že to musím koupit. Jo. Toto si nechám na pak. Takže tohle to jedno z přání, který vyráběl deváťák, provedení není úplně nic moc, ale líbí se mi ten nápad. Nevím, jestli to bude fungovat, to jsem teďka neskoušela. Když se ale podíváte, já jsem říkala něco o měděné pásce, podívejte se, oni nevydrželi, než jsem jim ty pomůcky dala a udělali to ze zvonkového drátu. Spínač. Co je napadlo? Tato svítila, teď už to jako zase jsem asi někde vymlátila, jak jsem to nechala spojený, jak jsem to měla schovaný. No? Ale svítila ta ledka. Tady další přání Vánocům. Tady mu svítilo očičko, jestli svítí, nesvítí, nevím. Je trapný, že ukazuju něco, co nefunguje. Ale to se nedá nic dělat. Jo, tady udělal spínač úplně jiným způsobem, jestli můžete to zabrat, tak udělal ten spínač, nebo udělala, to byla slečna,
tak to udělala tímhle tím způsobem. Jo? Tak tady to ještě svítí, jo? Tady to probíkává a svítí to. No? Takže ty děcka si vymysleli nejrůznější možnosti, jak to udělat. No? Ne, kecela jsem kluk, ale to není podstatný. Někomu nestačila jedna letka, tak si dokoupili další letky, má čtyři letky a udělala adventní věnec. Toto byla slečna. A zase zvonkový drát, kvantum izolepy, ale fungovalo to. Funguje. No? Takže tady máte takovýto adventní věnec. Spínače udělali nejrůznější. Tak, to nejhezčí, ne, není nejhezčí, ještě jedno se mě líbilo víc, ale to potom, až pan kolega pošle nebo ukáže fotky, tak já je chviličku budu komentovat. Tak, jeden student, kluk to dělal tady tohleto přání. Měl je vymazlený, včetně takovéhoto spínače. Je toto má vytáhnout, přitlačit. A funguje vánoční hvězda nahoře. Toto teda samozřejmě natiskl a podepsal to. A když jsem se ptala každého toho děcka, co mi to odevzdávali nebo ukazovali, zase to byl dobrovolný domácí úkol. Takže zase to vyráběli doma, pokusy na doma, že jo. Tak mě říkal, že by si to rád nechal, že to chce dát babičce. No nebo babičce, dědečkovi, už nevím. Jsem říkal, Luky, to je tak krásný, kdyby jsi mě to půjčil třeba, abych to mohla ukázat. A on mě nakonec říkal, paní profesorko, tak já vám vyrobím. Takže mě vyrobil ještě jedno přání, takže mám vlastní přáníčko. No. Tohle to zase můžete použít kdekoliv, záleží na tom, jakou budete mít motivaci, kdy to budete používat. Vy máte připravený ještě papír a já vám teda ukážu, jak poskládat z papíru srdíčko a můžete, teďka bude den matek, že jo, 9. května, jestli se nemýlím, tak maminkám nebo dětem můžete zadat, aby to maminky udělali přáníčko. A pak na závěr bychom teda ukázali ty fotky a podívali se na dotazy. Takže pokud máte čtvercový papír, pokud nemáte, udělejte si čtvercový papír. Já chviličku počkám. Já už to jedno stejně přetahujem. A kdo nechce, tak můžete samozřejmě kdykoliv se odpojit, to jste mohli celou dobu, že jo. Takže čtvercový papír. Stačí tenhle ta velikost, bude to vidět, nebo mám vzít tady ten větší? Stačí. Takže čtvercový papír. Srdíčko je hrozně jednoduchý. Přeložíte uhlopříčně. Jak je to daleko, já už na to nevidím. Druhá uhlopříčka, a teď jenom doufám, že to nezmuslím. Hlavně, že jsem říkala, že to je jednoduchý. Že? Tak. Uhlopříčky. Vezmete jeden roh a přeložíte ho k té první diagonále uhlopříčce, jak chcete. Takže použití do matematiky jde taky. Co byste? Ukázat nahoru? Tak. No. Takže takto. Vezmete ten druhý roh a přeložíte, já se musím podat k sobě, promiňte, já vám to potátím. Mám problém. Jo, já to zkusím, ale nevím, jestli to vyjde. Jo? A přeložíte ten druhý roh až semka nahoru. Jo? Ten spodní roh vezmete a dáte ho až sem nahoru. Zaručuji úspěch. No? Když tak dodám návod. Jinak prosím vás, se velice omlouvám, ale není žádná prezentace. Akorát úvodní slide, není žádná prezentace, nestihla jsem to. A to, co jsem dělala minule, tak tam stejně nic nebylo. Jo? Můžete si pustit video, pokud vás něco zaujalo, podívejte se na to, co chcete. Tak a teďka vezmete ten jeden roh a přeložíte ho, je to dobře. A přeložíte ho k té uhlopříčce tímto způsobem. Já to přeložím, položím si to a pak to vrátím. No?
Takže prostředku té čáře, co tam máte naznačený uhloupřičku druhou, jak jsem říkala, hodí se to do matematiky, matematické pojmy. Mezi náma jsem tohleto opravdu s dětma skládala, srdíčko na svatýho Valentina. A pak jsem viděla, že děcka ho skládali při jiné příležitosti v modré a ve žluté barvě. To stejné uděláte s druhou stranou. Obě dvě strany. Pak to otočíte. Špičky přeložíte ke spodnímu, tomu hornímu spodnímu okraji. Takže přeložím jednu, vy uvidíte rozdíl a pak přeložím tu druhou. Tak. To stejné uděláte s druhým rožkem. A ještě to srdíčko nevypadá nic moc z druhé strany. To znamená, že tady ty rožky malinko, malinko zakulatíte. Ohnete je dovnitř. Přiměřeně. Znáte to. Takže boční rožky kousíček zahnete dovnitř. Když srdíčko nebo ten papír otočíte, tak to vypadá jako srdíčko. A tohleto srdíčko můžete použít na maminkovské přáníčko. Kdybych vás mohla poprosit o sdílení fotek, je tam poměrně hodně, takže já to zkusím překlikat, nebo vy to zkusíte překlikat, já to zkusím překlecat. Tohleto je přáníčko, které jsme vyráběli na jednom setkání elixiru do škol vánoční. No, takže vidíte, mohli si vymyslet, co chtěli, jak chtěli. Paní udělala andělička, diodka šla nahoru do rožku. Můžete? Tady jsme dělali origami, naprosto jednoduchý vánoční stromeček. Paní si ho nalepila na přáníčko, nahoru hvězdička s diodou. Tady, a to je jako dobře, že jsou tady ty fotky, že vidíte, jak je to uvnitř zapojený a uvidíte možná trošičku lepší nebo takový sofistikovanější zapínání. Takže tady má jeden kolega má dokonce dvě diody. Potřeboval paralelně zapojený, potřeboval dvě diody, jedna mu nestačila. Vidíte, že tady jsou opravdu ty placaty diody jsou lepší než ty kulaty, tak nevystupují z toho přáníčka ven. Jo, je kolega, který prostě tady jsem neudolala a musela jsem ukázat i obličej. On si udělal soba, není tady video, udělal si soba a byl z něho naprosto unešený, protože sobovi svítili červené oči. Tak on z toho měl radost jako malý děcko. Jo. Takže tady je vidět jednoduché přání, šel si to vytisknout soba nebo losa, nebo co to je, nevím, na tiskárně, ocikcakoval papír, nalepil dvě diodky a měl teda radost jak malý kluk. No, je mladý. Tady vidíte to zapojení, no, tady je vidět krásné zapojení. Naprosto jednoduše, ale než to začnete lepit, tak je potřeba trošičku přemýšlet, jak je ten obvod rozepnutý, sepnutý. V okamžiku, já jsem to tady ukazovala teďka na uhlopříčce, ale uvědomila jsem si, že vy to nevidíte, v okamžiku, kdy tu uhlopříčku přehnete, spojíte elektrický obvod, jednoduše, účelně, elegantně, esteticky. Tak můžete dál. A ještě jednou to přání. Tady je srdíčko. Tohle dělala paní učitelka v mateřské školce. Takže když jsem to dělala na setkání s prvostupňovýma a mateřinkovýma školkama, mě fascinovalo bez předlohy paní učitelka, jaké přání tam udělala s lucerničkou. Fakt jako fantazie je veliká.
Zapojení trošičku horší, ale naprosto funkční. Mhm. Další možný, další myšička a tak dále. Takže to je první. A pak tam byly ještě další fotky, ještě jeden adresář. Tohleto jsme dělali teda na Elixiru. A pak tady tohleto jsme dělali se studentama. Vidíte, že to zapojení je tady daleko horší. Jo? Vymýšleli si to sami, dělali si to sami. Takže vidíte, že tady zapojení je divoký, ale stromeček fungoval. Jo? Stromeček svítil. Tohleto jste viděli. Tohle je další zapojení, tohle vzhůru láma, takový mě dál. Uhum. Je to na jedno brdo, to je rozmazané. A ještě bych vám chtěla jednou ukázat, že někteří si dávali pozor i s tím, jak to vypadá, někteří si dávali pozor s tím, že tady třeba vidíte čtyřku, že jsme říkali, děcko, je to dobře, není to dobře, co je tam zbytečně, co to znamená, co vlastně tady ta čtyřka udělala a tak dál. Takže jsme diskutovali i nad tím, jestli je to dobře nebo není dobře a jak by to šlo líp. Může tak. Tohle jste taky viděli. Můžeme dál. Viděli. Další za. A ještě mě to proklikejte. Vidíte, že i takhle to šlo zapojit. Tohle. Tohle slečna vystřihovala a opravdu si s tím dala fakt jako práce. Já jsem říkala, to je tak procesně, že to bys mohla prodávat. No? Takže tohle přání jsem vám chtěla ukázat. A vevnitř, aby nebylo vidět pajšo, aby nebylo vidět do kuchyně, tak si s tím pohrála a celá to oblepila prostě fakt jako precizní práce. Co se týče fyziky vědomosti, nic moc, ale co se týče tohoto, super. Tak, to je z mé strany všechno. Myslím, že jsem hodně přetáhla, ale doufám, že vám to úplně nevadí. Takže pokud máte ještě sílu, energii, čas a chuť, můžete zkusit nějaký dotaz do chatu. Heureka, co se tady ptá paní Opravilová, je vlastně způsob, jakým se motivují kantoři, jak jinak vzdělávat děti právě na tu ruční výrobu, právě na ty pokusy, právě na to hraní si, badatelství. Já nevím, jak se to všechno teďka nazývá, ale jde o to, že za málo peněz hodně muziky v podstatě. No, jako jak ty děcka do té fyziky vtáhnout, jak jim to ukázat jinak, aby to nebylo jenom vlastně přednášení u tabule. No? Takže je tam daleko víc ještě i metodika, to si myslím, že je jako velmi přínosné, obzvlášť pro lidi, kteří nejsou aprobovaní nebo jako už to mají dávno za sebou a tak dále. Ale jako co se týče té metodiky, tak jako to bylo velmi přínosné i pro mě, jenom jako ten seminář Heureky. Třeba já jedu po třetí a vždycky je tam pro mě něco nového. No? Je to dobrovolné, je to zdarma a je to úžasné. No? A ten elixír vlastně předává ty věci z té heuréky a plus další, tak předává dál dalším kantorům. Tady paní Zuzana z Náchoda, z Liberce nestíhá, ale třeba zrovna teďka v pondělí byl online seminář, který byl o 5 večer, takže to byste možná mohla stihnout. Budou ještě další dva, bude v květnu jeden a bude v červnu jeden. Tak se zkuste podívat na stránky Elixíru, budou ještě dva semináře online a ty bývají takhle v podvečerních hodinách. Tak třeba to by vám pomohlo. Kde najdete, když zkusíte informace, já to tady napíšu, to kamera jo, zabírá. Když si dáte buď to do vyhledávače Elixír do škol, anebo www.elixir.do.škol/diakritiky.cz, no, tak vám to vypadne. A když si dáte Elixír do škol, tak vám někdy vyjde Elixír života nebo něco podobného, tak chviličku hledejte a je to, nebo napište tam ještě Elixír do škol pro radost z poznávání, pak je to jasný. Fajn. Už mám pokyn z režie, konec. To už jsem měla asi 3x a já jsem je ignorovala. Takže děkuju vám moc krát ještě jednou za pozornost, mějte se krásně a naschledanou.